Tak čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u třetího dílu naší Skyblock miniher. A kde to jsme, tyjo, tady ten Skyblock nějak nepoznávat, co tu zase je? To je můj, srdko jsem tu postavil já, ten co ty Jo, nemáš jak Zekir si tady zase hrál na Skyblocku, čili tady vystavil tady to. A jíka jsme si tady ještě, mě tady ukázal tady ten baráček, co tady postavil, no, tak. Tento dom si nevšimáte, že mi zjde hrozně na základnom texture packu, ten piesok. A jak to vypadá vevnitř? Tyhle to vyzerá úplně divně. Ten dispenser, že jakože počítač. Tak já si tady ty tvoje repráčky tady. No tu poháre s kávou, ale jaschojina, alebo... No, nebudem jmenovat ďalej. Kaoče, já si pouštím stopky, dneska máme pojď 2. von. dubna, čtvrtek a teďka je 11 hodin dopoledne. Ježišmarja, já jsem se buknul. 11. 11.05 máš. No hej. Je to ani tak si baví. Nepuknul. More, ja sa tiež na tvojich... Čo to otváraš? Ja sa tiež na tvojich server takedy bugujem. Odtruhuj. Dobre, tak... Teď no. Dobre, daj si survival a ja začínam. Tak jo, tak. Já si mám survival. Tady zase ho spamoval chat. To ja som držal slniečko na tom. Tu máš. Mám invisibility. No. Ja pozerám. A jo, se ním pozerať na 300 FPS, ako mám. Okay. Rezignujem o 200. Tady jsem to na nižší nastavení. Já jsem na sebe budem hádzať instant damage zatím, kým se ty skrýváš. Dobře. To je to zdr hrozně. Asi můžeš. Nožem? Jo. Je to nofas. Tak dělám nofas. Ofas. Ofas. Tyhle, to bude ťažšie. To jo, tady to není pár baráčků. Každou minutu mi budeš napovedať, hej? Okay. Se dohodneme, že keď ti ubehne minuta, tak mi povieš cca, kde si. Napovím ti, nejsem nikde vevnitř. Mám totiž už jenom 5 minut. Počkat, že by bylo tu, v tom skole. Kde je ten ofas? To nie je ofas. Do prdele. Prší. Tak ty to vypni, já mám na prácu. Tak počkej, takhle koukejš tak nahoru, jo? Prečo? Když to teď neuvidím. Dobrý. Tak se vypni. No, tak no, dobrý. Tak ale proč bys mohl pozdravit hore, veď to tě neuvidím. A jen tak. Sleduj tvoje jméno, ale... Neubehlo ti už? Ještě 6 vteřin. Počkáš si. Tak si už připrav další. Počkej, já mám telefon, jo, tak za momentík jsem tu. Dobre. Tak jo, tak já jsem tady, mě říkají, že jsi furt hledal. No, kolko máš? 2 3/4 minuty, 2:48. Tak to mi povedz ďalšiu za 3, keď si mal ešte. Teraz ďalšiu. Hej, ale tyhle, ja nemôžem nájsť. Si hledal toho na... dobu? Tak počkej, tak já ti řeknu nápovědu, tady jsem teďka promeškal 3. minutu, tak další nápověda je... Že už přihořívá, jak seš teďka? Sleduju tvoje jméno totiž. Přihořívá? Samá voda. Samá voda. Teď jsi vevnitř, ne? Mhm. Samá voda. Říkám ti, jsem někde venku, nejsem vevnitř. More je zaklut. A jistě jsme se domluvali minule, že když ho ten dotyčný najde, tak tam ten vyhrál. No šekej. Ty vole. Kde pak jsem? Je, on spadnul. To teraz buď som vymletý. Ďalšia napoveda, na ktorom ostrove si? Už som na tom veľkým. No takže... Koľko ti ešte ostáva? Minúta a púl? Ďalej.
Nebo vyhraju. Ty tady to je fakt pohoda tady na tom. Ty vole. Ty vole, teraz vážně. No fakt jsem na to velkým. No jsem dobrá, ale to je. Počkej, ještě 10 vteřin, pak ti dám další. Tak bude zbývat minuta poslední. Oh, 4, nesmím... 3, 2, dohneme 1. Se tak, že musíme být celý čas na jednom městě, hej? A však já jsem. Já se hejbu maximálně v rozmezí dvou bloků se hejbu. Hm. To bude teraz... Tak, už to uplynulo, čili já jíka přemýšlím, jak udělám další nápovědu. Nápověda zní... No, sakra, teďka přemýšlím, jaká. Ty vole, je. To já jíka nevím, jakou ti mám dát nápovědu, už jen došli nápady. A jíka přemýšlím, co ti dám, aby jsem ti zase moc nenapověděl. Ne. 28 vteřin. No tak ty vole. Tak pojedz něco. A co chceš slyšet? Tak ty počkej, těch 17 vteřin. Joj, no tak ty vole. Tak to potom chcem vědět, kde jsi byl. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, konec. Pojď se pojďme za oranžový, tady. Vidíš mě? U oranžovýho. Ej, já jsem totiž celou dobu stál tady. Tu jsem vždy házal, to je poušný. Ty jsi to házel na skoro, že to nemělo vliv. Ty jsi mě asi dvakrát hitnul. Asi dvakrát jsi mě hitnul, ale já jsem vždycky uhnul a ty jsi to asi neslyšel. Tak počkej, jak já jsem game mod 1. A jíka jdu já. Kde jsi? Tady u stromu, jsem se zase spolnul na stromě. To máš ty vole. Tam se skrýt. Tak počkej, tak můžu házet invisibility? Ano, podle mě. A koukám nahoru. Máš ji? Mhm. Tak a koukám nahoru. Ale jsi mi budeš dávat nápovědy? Dobrý lak jsem mal. Jo, já jsem tady na teďka v pohodě, ukáž tabu lak. Mega zekir. Mám tě počnout? Ne, tak já ti to hodím znova, tak pojď. No, mně se to úplně laglo celé. Můžu? Tyle. Takže budeš tak řekni. Teraz mi ubývá iba čas. A tak to je jedno, potom až aspoň skôr napovedu. Ďalej, kde pôjdem? Tu nie, to je blbé. Malo miest. Tu prdele som to nemal hovoriť. To má. Nič. Tak môžeš. Môžu? Tak jo, tak já jdu. Čiže harmik do ruky. Harmik. A počkej. A ne, tak řekneš mi to při pátý minutě, až budeš mít. Když bude zbývat 5 minut, tak mě řekni první nápovědu, jo? Hej, hej. A udělám to stejně, jako jsem to udělal já, prostě řekneš, jestli jsi někde vevnitř nebo venku, jo? No, já si pamatám, které všetky byly, tady 5, 4, 3. Dobré, to už povím, nie jsem dnu. Co? Nie jsem dnu, jsem venku. OK. Abo vieš čo, dáme také pravidlo, že sa môžeme presunúť trikrát. Abo to je blbá, necháme to takto? No, je to tako, ale. Dobre. Tak teďka tady skúsim tu svoj skrýš. Ty, ak to sa ti dobře ochcel. Ty, aj, a však tam som házal dosť ďalej. Neviem. Ty to házal naskoro, asi dvakrát si mňa i hitnul. Čiže ja som, a čekal som, jestli to uslyšíš nebo ne, ale ty si to asi neslyšel, jak to křiplo. Tak keď ja házem, no tak to až tak nie je počuť. Teraz nevidím. Ja, kde si? Ja teďka som u stromu. Aha, už ťa vidím. A vidíš meno, nebo vidíš ty jako přímo osobu? No a ja aj teraz. Jo, ja som tady, sorry, ja som ti tady hnal ve ovci. To je jedno, ešte tam je jedno. Okay. Kolik zbývá ještě, až bys měl, aby mě byla další nápověda? Aha, už jsem prepásal jednu, tak další. Aká byla potom další? Hlavní ostrov nebo tady ty vedlejší? Aha, vedlejší. Vedlejší? Potom už bude dalších 25.
A, paráda. Ty ma shodil. Kde jsi byl? Ty jsi byl tady na tom rohu, ne? Tam pod schodami jsem byl. Aha, pod schodama. Ale ne. To jsem chtěl. Takže to je jedna. Druhá. A já jdu na hlavní ostrov, tak půjdeš tak tam. Je to C-čko, Gamemode. Nula, můžeš házet. Mám. Koukej nahoru, dobrý. A já se jdu schovat. No půjdu, tam já půjdu. Počkej, ještě ne. A za momentík to bude. Já jsem si možná tu skříž mohl nechat někdy později, co jsem to vyčerpal. Tak asi můžeš. Dobré. Kolko máš? 5.21 ještě. Tak zkusím mi dáš řadu. Já vyzkouším první toto. Tak já ti na pětce řeknu další nápovědu, jo? No ta ne, další první. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. Tak, první nápověda je, jsem venku. Čo? První nápověda je, jsem venku. Ouca, zdechni. Tak, a už si mě schodil. Hej? Jo, jo. Jsem byl tam na rohu. Při tom bíkně? Ne, při tom bíknu. V tom, jak tam máš ten okruh vedlejší. Gamemode 1. Tak ače já házím. Invisibility? Koukám nahoru. OK. Ty, ale si vzpomenu, jak jsem tě vždycky vychcel tam přítel. Ty vole. Asi dvakrát nebo třikrát si nejdu, ale já se o tom musím podat na video. Ale bylo to dobrý. Pěkně. Můžu? Ne. Můžeš. Tak jo. Kolik ti zbývá? 20. Tak. Prase, umři. Potom jsem dal asi na menší čas, protože to se mi zdá příliš dlouho až. Tak, nevím. Bylo tam ještě jedno invisibility, a to má kolik, nevím. Myslím, že je 3 nebo 3,5. Počkej, můžu se mrknout. Další invisibility má, to je 6. 2,15. Tak to je málo. To je zase hrozně málo. To nic bývá? Aha, dobré. Takže jsem vanku. Jsi venku. A proč mám vlnu? Já nechci vlnu. Takže ti válí satin. Ten taky nechci. Na Skywalku je důležitý. A ne, když jsi v kreativu. Já jsem v survivalu. Další napověda za 10 sekund. No, to je... Taká byla další. Aha, už vím, vím. Tak, to je teďka hlavní nebo vedlejší, ne? Takže jsem na hlavnom. Na hlavním. Venku na hlavním. Na draži. Co tady u toho baráku? Kdyby si mohl tak pěkně schovat. Já tu nejsem, já jsem ofas. Možná tu nejsem. Možná jsem. Ne, tak řekni popravdě, chceš nebo ne? Ale na hlavnom som nebudem ripovat, čak čo? Půl minuty ještě. Půl minuty do další? Venku na hlavu. Může být tady? Ten bázen? A ty mě teďka vidíš? No. Já že ty mě vidíš.
Hajzel. Já jsem dělal bublinky. Ty bubo, ty bubinky. To jo. No já padám. Chceš portnout? Tak počkej, že to je tp. Už netreba. Víš čo, vypníme si Partial Quest. Particles, tak kde to je? Zase Video Settings? A Animation Set. Počkej. Animations a... Void Particles. Znižené. Asi minimálně. Počkej. Portal, počkej. Items. Particles all, tak mám dát off, jo? No tak mě je off. Tam je iba minimal, all a decrease, čo je znižené. Minimal nebo decreased, tak co? Tak pojď sem a hod to na mě. Mám teďka minima a řeknu ti, že to vidím, jo? Tak já jsem tu. Kde jsi? Já tu jsi, tak já už jdu. Mážu. Nevidím. A já mám. Minimal já mám, když dám decrease, mi to tu trošku vidno. Takže to minimal jedině. Minimal tak, a méně vidno. Tak aspoň musím koukat nahoru už. No ale uvidíš, když budeme například běhat. A hned to těžně uvidíš. Právě. No tak to je dobré. No tak dobré, ale teda jsem na radě já. Takže já si dám moječko. Hoď mi to. Ážu. A ne, tak počkej, ty se teda skrýváš. A jo vlastně, tak počkej, jak tady to máš? Jedna, dva. A já sám sobě survival. Kamer mode 0. Ážeš? Kádu. Takže to nevidím ani svoji ruku. No, no ani to tady jsi neviděl. Tak aspoň jsme našli takéto řešení minimal. Jo, jo. Takže teraz musíme dosledat. A tam bylo dobré, to je aspoň v tom strome. To jo. Škoda, že jsem to nasil. Tak asi můžeš. Bývá ještě 5.33. Vyzkoušám to tu. Tak to nič. Vidíš ma? Vidím. Koliko ještě? 3, 2, 1. Takže jsem venku. Jsem už zabudol. Takže tu nie si. A to jsem to celé prešiel. Tyle. Zkúšam. To je fakt pohoda s těma bublinkama. Nějak už by si mě asi dvakrát našel. Cože? Kolko? Ještě 18 vteřin. Takže buď si na malom, alebo na tom hlavním teraz tvoje. Jo, 8. 5. Takže nápověda číslo 2 zní, jsem na hlavní. Tak to potom tu někde budeš, podle mě. Prdele. Pohybuju se v rozmezí 3 bloků, jo? Jinak vonku se počítá i to sko? Vůbec raz nevím. Jasně. Ale já nevím, jak to myslíš, jak to chceš. Tak sko dáme jednu. Protože vlastně si jednu a jde se pojedeť. Tak jo. No ještě dalších 17 vteřin bude další. Víš, že jsem říkal, že jsem venku? Tak už jsi vevnitř. Nesom. A ty jsi zatím vlastně. Takže nápověda číslo 3 zní. Kudy někdy jsi, jaká byla třetí nápověda? Nevím. Nevím taky, že ke třetí nápovědi jsme se nedostali. No tak já nevím, tak tři. Jo, to bylo to samá voda, čili teďka je to přihořívá.
Samá voda. Tam nejsem. Tu někdy byl. Samá voda. Ale ty musí začít. Tu někdy byl přihořívá more. Přihořívá samá voda. Tak more. Ještě 24 nové napoje na číslo 4. A to je jaká? Nevím. Jaká to je napověda číslo 4? Tak dajme, že kde se asi nachádzaš. No jako jak to mám poslat? Tak na jaké straně toho hlavného ostrova, tak keď se pozeráš smerom na ty bočné. Zpredu. Na ty boční, například tak... jako je vchod toho jasně. Domu italského. Jo, a už jsme to propásli o 4 vteřiny, čili je to levá část. Počkej, když tak... se to koukáš na ty boční. Tak, a levá část, dvoje. To tu někde si. Podle mě si při stromoch. Počkej. Minuta a půl zbývá. Ty vole, tak kde si? Pohybuju se v rozmezí 3 vlhků, maximálně 5. To jsme si přece řekli, že můžeme. Dobré, ale tak ty vole. Levá část ostrova venku. Ale něco bylo ještě. Jo, ta voda a přihořívá. Teraz bude takže minuta. Napověď číslo 5 zní. Tady pri strome, pri dome, alebo toto. Uvažte. No, to už je trošku víc, no, takže to hodně, nemyslíš? No tak a čím ale já okay, si... jak myslíš, jsem při stromech. No takže tu někde. Tohle to kde je? Celé ve vteřin. Tak je při stromu, já ho tu nemůžem hitnout. Tu je tu. Hej, ale poradím ti, už si mě zase někde 3x nebo 4x hitnul. Dvacet vteřin. No tak ale ty vole. Vidím tě a můžu ti říct, že je samá voda. Samá voda. Říkám samá voda. No tak si to... Dva. Jedna. Jsem vidět. Tak kde jsi? Nahoru běž? Říkal jsem při stromech. To je taky zmrt toto. Já tě mám zmrt. To říkal jsem při stromech, levá část ostrova venku. Já nevím, na co si stěžuješ. Ty vole. Já se dám kreativ. Dáme mode 1. Kde jsi? Na stromě. Ale už letím. To vždycky spavne tam na tom stromě v té koruně. Takže hážu invisibility. Ne, ty to máš. A jo. Počkej, to je jaká? 6 minutová? A já mám, mě to dalo jenom na 5 vteřin, tak já nevím. Tak já mám nové na 5. Tak ale dobrý, já už mám zase, já už to vlastně nemám, tak to je dobrý. To je teraz kde pojedím, však tu je všetko vyčerpané. Ještě můžeš někde vevnitř, nezapomeň, že vevnitř jsme ještě nebyli. No tak to je ľahké. Nebo no, vo vnútri to je easy. Tak můžeš. Můžu? Mhm. Kolik zbývá? Jo, počkat. No... 15. 15 vteřin. OK. Ty vole, keď tu ma nájdeš, no tak... A to je celkom možné. Ach, neviem. Tam za tým domov ani neskúšaj, tam by som nešiel. Ty vole, to je taká blbosť, tam však tam prídeš, ma sa nesadíš. No však jo, viem, že... Ty si práve budeš myslieť, že nezaj to napadne a môžeš tam i pojavť, že... Si myslíš, že ťa napadne, že tam nepújdu. Proste nevidí, aha, tam si. Teď jsem ve skle. Kolik zbývá? Som vonku. Jseš venku. Mhm. OK. Jsem nějaká štve, že nevidím, jak se ty lahvičky rozbíjejí. No. Malinko štve. Tak to je jedno. No, neštve, ale je to spíš takový nezvyk. Další bude za 18. Za 18.
Potom ďalšia bola, aha, ten ostrov. Hej, tak to aspoň dneska raz musím vyhrať. Hej, ale No nevím, už vedu 2-0. no, aspoň jednu, že musím vyhrať. Ale ty si A mal také jednou šťastie. jsem tě schodil. Ty si mal také šťastie, dobre, som na hlavnom. OK. Na hlavní venku. Další je ta voda a přihořívá, jo? Mhm. Aby se zapomněl. Budem to hovoriť 10krát poviem, napríklad voda alebo přihořívá. OK. Dáme takto. Teraz si nevidím, hádam si. Ešte 30 sekúnd. Na hlavní venku. Zkusíme tady u stromů. Teď mě vidíš? Meno. Já s chvíli budem hovorit to voda, toto. OK. Tak jo, začnem. No už aj, voda. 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 Já to tady vyzkouším. Voda. Voda, voda. Voda. Voda je důležitá. Voda. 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 A poslední krát. Já si nechám, nech trošku běháš. Voda. Voda. A další bude za 30 sekund. Už máme natočeno 20 minut, čili je tak ještě se jednou já schoval, nebo máme pomalečku konec zase, ne? Mhm. Ještě to možná vidí Jara, ty a já, nebo možná ty uvidíme. Okay. Další byla aká? Jo, ty ostrovy. Jak se, když se koukáš na vedlejší ostrovy. Leva. Leva. Na levý straně, jo, tady když koukáš na ostrovy. Na ty vedlejší. Já jsem mohl vás. Tak neříkej, že tam Dešmejnost může být. Potom pětá byla aká? Přemýšlím. Jo, kde seš, jakoby, jestli seš při stromech nebo při domech. Aj. Za kolik to bude? Za 10. Co zvedavé, co mi to řekneš? Jsem při stromech. Při stromech. Tak to mě neříkej. Lajíc jsem zkontroloval i vrši, takže jako já bejt nemůžeš. Tak. Já jsem tu našel takovou cestičku, nevím, či jsi urobil ty, ale... No, já jsem nic nedělal tady. Tak tam byla nějaká taká cestička, taká chodbička, já jsem tam vyjezol. Aha. Počkej. Tady je taková nějaká cesta taky. Ale možná tam nejsem. jsem... Možná tam nejsem. Já jsem povedal, že jsem iba našel. Ale jsem nevyjezol, ale nepovedal jsem, či jsem tam ostal. Tady je nějaká 20 cestička. Sekund. 20 sekund, za to jsem zvědavý. To už to teda asi jako nenajdu. Já jsem fakt zvědavý, kde jste byl. Zkusíme tady to. A tady něco ještě, počkej. 2, 1. Už má, pozri. Ty šmejde, tak to mě nenapadlo, že budeš na kmeni teda. Já jsem se dopil. Ach, bože. Tak teďka jdu já teda. Já vždy, když jsem se pozeral na čas, tak jsem vždycky skoro zvěděl až dole. Game mode. 0. Můžeš. Team asset. Aha, ještě já nemám game mode. Mám. Aj ta ovce je neviditelná. Půjdu zabijem. Aha, ty si jasně, ne, to už nebudeš. A už tam nejsem, já už jsem teďka mimo. Já ty ovce tu vyzabijem. Dobře si odhodil dolů. Jsem viděl kouskem vuka.
Tak můžeš. Dobré. Kde je ta svině? Čo, to chcem vědět, ten sdělou je zase. A stejně to první bylo nejlepší. Ty vole, ale toto těž moje bylo dobré. To jo, na tom stromě, ty jo. To mě fakt nenapadlo, já jsem kontroloval koruny u kmenu, ale kmeni neskontroloval, ten napadne. Dobře ty. Když má rozlíka, mám spadnout. Skoro spadl. Kulíšku, kulíšku, kde tě máme? A je ti jasný, že nemusí být jenom na tom vedlejší, že můžu být třeba na hlavním někde při okraji. No je dobré. Já to mám teď s kolkou. Ne! Jak ma chcelo chcet, jak ma chcelo chcet. Počkej, padám. Dobrý, jsem zpátky. Jsem na střeše nějaký, já jsem si spolnul na střeše. Au. Jdeš. Jdeme to zase ubuchnout jako ten minulý ostrov? Ne! Já jsem viděl. Jenom tak ráj, tak to asi pomaličku ukončíme? Nebo chceš ještě? Ty? Tak, ještě já raz se schovám. Tak já si gimnu lahvičky, počkej. Teď nevím, kde pojedem. Stun damage, invisibility, můžu házet invisibility? Počkej, vypratáme to tu. Dobre. Hážu. Je, yeah, sorry. To si spadl lahvičky. Ale to fakt bylo omylem teďka, fakt. Ty vole. Já to mám zase na 13 vteřin, ale to jde. No a kde pojedem ti? Hej, teraz kde pojedem, já vůbec nevím. Můžeš někam do nic, nezapomeň. Ne, to je ľahké. Můžu? Ještě nie. Já už to nemám, to nebyl si projet, ty dobrý. A teďka kontroluji jako první kmen. Můžeš. Můžu? A kolik zbývá do první nápovědy? 5. A která je prvá? Ty jsi vonku. Kde jsi? Venku, vevnitř. Vonku. Okay. Možno. Ale nie. Ne, tak doopravdy. Vonku, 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 vonku. Jak to mě hore na tom strome. To je štumej tohle, počkej se. Ale to jsem ti já neříkal, jak mě to taky neříkej. Co? Kde seš? Kde tě vidím? Dobrá. Aha, tady taky něco je. OK. No ve tam jsem byl tedy. Ale nevím, kde jsi. Aha, tam jsi. A kolik zbývá do další? 20. 20. A to je vlastně co, ta další? Na jo, ostrov. Vlastně. Vlastně nevidím, to on trošku znepokojuje. Je. Teď mě nevidí. Ale vidíš aspoň moje jméno, ne? Nevím. Nevidím. Teraz momentálně. Aha, čili já už asi nevím. Jsem na bočnom. Jo. No, já jsem si to myslel, si říkal, to že nevidíš ani jméno. Teraz. To jo. Víš čo, dáme tak, že po těch bočných se můžeme pohybovat, to je ty ľahké, hej? Tak jo, čili na tom vedlejším se již tak můžeme pohybovat normálně. Mhm. Uh-huh. Toto to prejde, že když budeme studený mesec, tak to má dáš. Takže jako se můžeme vyhýbať. OK. Lebo to tu už je ľahké, lebo to víš, že jsem na bočnom prostě. No. Stejně jako, že já jsem se prokecnul, že jsem tam mám spadnout, jak já pověděl, kde jsem. Počkej, tady jsem to ještě nekontroloval vlastně. Jo, teraz ma dáš podle mě. Tak bys tak to udělal na schvál, abychom to co nejdřív ukončili už. A proč by jsem klamal? Hledaj, hledaj. Co tam je zase zvuky? Nic. Nic, nic, co tam, možná je tam nějaký prazvuky.
Chceš furt na vedlejším? Z vedlejšího nemůžem jít pryč už. Musím postat na něm, ne? Taká svině, aby som bol, že by som sa potom skrýl na hlavný. A ty seš toho schopný. No, tak potom uvidíme, kde ma nájdeš. Aha, ja som prepasol jednu. Ktorá bola tretia? Ja ti poviem tretiu a štvrtú naraz. Tretí a počkej. Jo, to voda a to. Aha, voda. A čtvrtá, to neviem, co bolo teďka. Voda. A štvrtá bola... Aha, že keď sa pozerám, tak na pravej strane som. Ja. No, na pravej, no, neviem. Jakoby, počkej, odkedy sa podíváš? No, keď sa pozerám na domy, no. No. No, no, môže by to byť takto. Od stromu, keď sa podíváš? Nie, na domy, keď pozerám. Na domy, tak seš na pravý, jo? Dá sa povedať. Podíváš sa na domy a seš na pravý, či seš niekde tady. Nemusím vidieť on tam. Tak zase říkej voda nebo? Voda. Nezabudej, že sa môžem presúvať. Voda. Ty vole. Fuj. Skoro som spadal. Aha. A ako spadnú si kvôli lahvička nebo že si nešikovný? Neviem, možno to bolo aj kvôli pohárikom. Neviem, či som ma vtedy hitol. A ďalš, ktorá bola posledná napoveda? To teď neviem teda. Počkej, co byla fakt na poslední nápověda, už se to nepamatuju. Aha, tak to je, či si přidáme při stromu, tak já jsem na vedlejším prostě, no. Na vedlejším, tak já řekni, jestli jsi na tom kruhový nebo ubíknu. Kruhový. Kruhový? Tak já furt hledám ubíknu, tak počkej. Kolik ještě zbývá jako celkově? Ještě pol minuty. Jo, to už jenom fakt bývá půl minuty. Mhm. Já to musím dát. A nebo že... Vyda svět. Škoda, že lidi ne, to nenatáčíš, mohli by se lidi pojít, kde jsteš. Mě by to taky zajímalo. No, tak tě to už dozajímalo, pozri. Kde jsi? Ti to moc drol. Prej, na kruhovým, to je šmejno. No ale ty si jíš jedno stroj, já jsem zatím druhou. Počkej, máš za to. Ty jdeš. Ne, veď. A, já letím. Na. Já jsem to přežil. Na. Já tě teraz vidím. Jo, kde seš? Jo, tam seš, ještě vidím taky. Bye bye. Ty seš, mate. No nic, tak to už ukončíme, pojď. Já padám. Jo, nevím, že já padám taky. No. Proč jsi zabíjel, jsi magor? No, já jsem hore. No, já ne, tak je portní. Tak počkaj. No, dobrý, už nemusíš, už jsem na stromě. Já mi mu jde jedna a... A jaký si dám? Enter. Tak to ukončíme? Tak kde? Nevím co, tady. Na ofasu, pojď. Tak jo. Já to bylo dobré, jak jsem byl na těch hujenech. A víš co? Já jsem byl v jezdě prvýkrát. Ne. Jsem ho tam na druhé straně úplně. Ano. Až tam. Proto jsem přešel tu a tu jsem byl. A potom jsem proběhl tam a potom zase tu a potom jsem byl už iba to na tom. Tak jo. Kladí, jak mi to pro dnešek ukončíme, doufáme, že se vám video líbilo, doufám, že jste se malinko pobavili, třeba u toho, jak mě taky poprý dnu vůbec nají, a jak budu zoupalej. Co to můžu se o tom podívat. No nic, a my se s váma pro dnešek loučíme, děkujeme vám za shlédnutí a zase někdy, ahoj. Čus.